Taky vás napadlo, jestli na některé z těch hvězd jsou rybáři? A jaké asi používají pruty a navijáky? Třeba právě nyní sledují oni nás a asi nevěřícně kroutí hlavou. Myšlenky ti hlavou pádí, večer budu ryby brát. Všem tichým bláznům, co jsou jako já, chci jen říct, že rybí svět tu místo má. Věc rybího žití má v sobě každý z nás. Ryba, který život vrátíš, přijde zas. Myšlenky ti hlavou pádí, večer budu ryby brát. Všem tichým bláznům, co jsou jako já, chci jen říct, že rybí svět tu místo má. Věc rybího žití má v sobě každý z nás. Ryba, který život vrátíš, přijde zas. Ve znamení kapra se zcela jistě narodili kolegové, které vám v následujícím filmu chceme představit. Bude to Karp Team Most, který navštívíme na jednom z českých revírů. Tačí zoo, letej oře. Teď se můžu, ty vole. Karp Team Morava, s kterým navštívíme český a maďarský revír. Karp Team Jizera, který vás bude provádět celým filmem a navštívíte s nimi rumunské, španělské, francouzské a maďarské vody. Karp Team Oáza jsme zastihli na Lipně. A ani bojovní španělští kapři nebudou v tomto filmu chybět. Po dlouhé zimní pauze přichází opět ten známý pocit a všichni jsme nedočkaví příchodu jara. Ještě plně síly vyrážíme na naši první zahraniční výpravu.
aprílové počasí ale naši euforii drží na uzdách. Přesto je už voda u břehu dostatečně prohřátá, aby přilákala k teplé koupeli tuto bělici. A jemný deštík se dá klidně nazvat májový. Po dlouhé pauze si máme o čem povídat a jde nám víceméně o ten pocit volnosti, než že bychom věřili v záběr. Přesto naše nástrahy zvídavému kaprovi nedají spát a naše skřehlé údy se trochu protáhnou. I naše náčiní přečkalo dlouhou pauzu bez úhon. Bude to amur, či kapr šupy, anebo špígl. Pohled pod hladinu a správná odpověď zní špígl. A hned na začátek sezóny takový krasavec. Učebnicově. Ne, ten tedy neměl šanci se vyříznout. Ráno přišel ještě jeden záběr a počasí se tváří jak jinak než aprílově. A tak si v hřejivých slunečních paprscích mohu vychutnat zdolávání tohoto kapra. Kapr zajel do trávy, která pokrývá rozsáhlou mělčinu a jeho zdolávání zůstává do poslední chvíle napínavé. Běda, kdyby se mu do té džungle podařilo zajet, a tak raději trochu přitvrdím. Thank you.
kde pak jsem utopil podběrák. A je to. Nádherné zrcadílko je v podběráku. Ještě pár fotek a věřme, že se nám ve zbývajícím čase podaří ulovit jednoho z těch kapitálních amurů, které se v trávě skrývají. ...76 cm, 14 kilo, sice menší než noční tondův, ale neméně hezký. Mimochodem, ten tondův měřil o 10 čísel víc a vážil 17 kilo. Tak na viděnou, Fišando. Jak už jsem vás na začátku informoval, navštívíme i jiné karp týmy, s kterými udržujeme kontakt. Zde se na jednom z českých revírů fotí zrovna Pepino s karp týmu Morava s pěkným třináctníkem. Kapr je po zimě v dobré kondici a má nádherně vybarvené ploutve. Tak plav, příteli. Je krásný, ten 80, 15 kilo. Kolegové využili teplejšího maďarského podnebí a jednu úspěšnou výpravu již mají za sebou. A tak nám rádi prezentují své úlovky. Ne, skutečně, se podívej, ty bro, já jsem ho měřil a... To vypadá úplně perfektně. Para přitom, pěkně, no. Přitom nebyl moc dlouhý, měl 87.
Sami řadíme Maďarsko k našim oblíbeným revírům a tak si rádi navzájem některé informace vyměníme. Doufám, že nás o vaší příští výpravě do Maďarska budete informovat. No, Slováci to mají blízko, ale nenašli to tam ještě, jo, na Balatonu hlavně, zatím teda nic nechytli, no. A říkali, že špatný podmínky, že tam musí spát pod deštníkama, že ani bivaky jim tam nedovolili a tedy, jo. Ze vzpomínek a fotografií se ale nedá žít, a tak jsem rád, že jsem přítomen pěkné jízdy, kterou Franta po hotově dobrzdil. Vypadá slušně. Zdá se, že jej Franta dobrzdil a otočil. No, to se stane. Přesuňme se do Španělska, kde na Rio Ebro využil dok z karp týmu jezera teplejšího španělského podnebí a měří své síly se španělskými kapry. Doprovázím zde Pavla Tomyho při lovu sumců a tak využívám příležitosti a domlouvám se s dokem, že ho zrovna tak jako jeho kolegy několikrát navštíví. Ale z toho bude moc nádherná ryba jednou. Koukej ty poutve, velký Pavle. Pavel si s dokem rychle vyměňují názory, co si o sobě sumcaři a kapraři navzájem myslí, ale samozřejmě dobré. Netrvá to dlouho a jsme svědky zdolávání. Na dobře zakrmeném místě jsou zde záběry na Ebro poměrně časté. Svojí formou připomínají naše polabáky a taky tak bojují. Tak jdeme na ty kapry, Milouši. Z Denda se nám chce také pochlubit. Předešlou noc již několik slušných kaprů ulovil. A je čím se pochlubit? Španělský kapr se svojí formou nemůže rovnat našemu šlechtěnému, ale má-li přes 90 cm, nabere i na šířce a stavbou těla se nemá za co stydět. Zprvu trochu zmaten, nachází nakonec přece jen cestu zpět do svého živlu. To, že na Ebro rekordní kapři jsou, dokazují i tyto záběry. Rádi se totiž sluní v průzračných zátokách. Ani tomu to nechybí moc do metru. Odjíždíme s Pavlem pořídit ještě několik záběrů z lovu sumců, ale na večer se ještě zastavíme. Pravděpodobně se vracíme v pravou chvíli. Zděnda svírá ve svých rukou zrovna prut. A dokonce se zdá, že jde o velice slušnou rybu. Zprvu to vypadalo, že ryba zůstane ve vásce, kterých je zde nespočet. Ale nakonec opět vyjela a tak se dok rozhoduje zbytek souboje absolvovat z lodi. Thank you.
tak se ukaž. Bude mít tenhle přes 20? Já myslím tak 19-24. Kapři zde rostou poměrně rychle, a to díky spoustě sladkovodních krabů a ráčků, kterých je v jezeře nespočet. Zároveň je jejich rychlý růst jedinou šancí, jak uniknout čelistem sumců. A to, že každý z nich již zkušenosti s fousáčem udělal, dokazují zahojené rány na boku. Tenhle je už ale přes příliš veliké sousto i pro dvoumetrového fousáče. Centimetry. Dvacet jedna kilo. 18,50 čisto. Jízera kartům opět bodoval. Následujícího rána ale nevěřím svým očím. Místo, které si krumpáčem pracně v 40-stupňovém vedru klovu kaprů upravili, zeje prázdnoto. Ale pohled k protějšímu břehu vše vysvětluje. Žhnoucí slunce je vyhnalo do stínu košatého eukalyptu a i zde vykonal krumpáč své. Míst vhodných klovu kaprů je vzhledem k častým váskám na Ebro jak šafránu, a tak se musí pruty vtěsnat vedle sebe. Nejúčinnější nástrahou je i zde bojlí v kombinaci se psími suchary Frolik, ale pozor, musí být potápivé. Nejlépe funguje bojlí masových a ořechových příchutí, a to hlavně o průměru 27 mm a více. Břehy jsou zde vesměs strmé a dno padá rychle na 13 až 18 metrů, ale španělští kapři berou i v takových hloubkách velice spolehlivě. To vypadá na dalšího z kategorie těch metrových. K tomu patří dost zkušeností prokličkovat se mezi těmi pruty. Tak přece jen doleva. Tyto kapry je nutné brát opravdu na tvrdo. A jestli jdeš přes to? Pěkný monstros. Mastrodou, nebo jak to tomu říkáš vždycky, Zděndo? Tak řekni Pavlovi, Pavel říkal, že sem velcí kapři jezdit nebudou, že tady nebudou mít. To jsem vytáhl úplně od kyzličeného metrového kapra. Poslední výpad
A je dobojováno. Pelcr v kombinaci ptačí zob ořech o velikosti 27 mm opět přesvědčil. Rychle přikrmit, série několika záběrů po sobě není žádnou zvláštností a svědčí o početných hejnech. Další záběr to jen potvrzuje. Lendo, asi budeme se do lodi. Vypadá to na větší. Vypadá slušně? Rychle do lodi a zachovej klid. Třeba přece jen ve Španělsku kapra přes 20 ho uvidíme. Kapr opět zajel do vásky a vše je pravděpodobně ztraceno. Dok šikovně strom objel a váska opravdu povolila. Tak to bude zcela jistě nový osobák. Ale už bys ho měl odlepit od dna. To je ale překvapení. Sumec. Dvě kuličky top secret ryba její dokonale zmátly. Ale od Pavla víme, že to není až tak nezvyklé. A že se čas od času sumec nabojilý uloví. Pěkné překvapení, jen co je pravda. Paráda. Kaprazina je krásná věc. Nechme Doka se svými přáteli ve Španělsku a přesuňme se do Rumunska na jezero Raduta. Fenka Míša mě poznala a tak mě alespoň někdo přivítá. Za to třetí člen našeho kart týmu, Tonda alias Seruty, ještě vyspává. Jezero leží jižně od Bukurešti a cesta přes rumunský venkov nás jakoby vrací do minulého století. Hlavní zemědělskou plodinou je i zde stejně jako v Maďarsku kukuřice a ta, jak známo kaprům, velice chutná. Přehrada vznikla za vlády Čaučeska a měla sloužit jako spojení mezi hlavním městem a Dunajem, ale po revoluci z velkolepých plánů sešlo. Přesto stihli rumunští inženýři zaplavit několik hektarů lesů a vesnic tak, jak stály. A tak je dnes tato 10-kilometrová přehrada pro rybáře spoustou vázek opravdovým oříškem. Plavevní i současný světový rekord, kapr lisec, 37,3 kg těžký. Dnes navštěvuje jezero veškerá evropská kaprařská špička a každoročně se zde uloví několik exemplářů přes 30 kg.
I přesto si ale několik uznávaných kapacit na tomto jezeře vylámalo své kapravské zuby. Těmito záběry vám chci ukázat našeho zatím největšího kapra, kterého se právě Tondovi na tomto jezeře podařilo ulovit. A sice kapr mlíčňák 107 cm a 28,7 kg. A právě on je jedním z důvodů, proč se na toto jezero rádi vracíme. Tak, tady je náš krasavec. Kapr byl uloven na konci října a je evidentně v nejlepší kondici a připraven na zimní půst. Tonda je již několik dní na jezeře a krmené místo má už dobře rozjeté. Jeho nejúspěšnější kombinací jsou rybí pelety s aminobentosovým bojlím, či top secret ořech a pelcer v kombinaci ptačí zob ořech. Super ostré a pevné háčky, jakož i minimálně 20-kilový návazec, musí být samozřejmostí. Peleta umístěná pod kuličkou bojlí vylučuje neustále různé mikročástice a po rozpadu utvoří ve vodě kolem bojlí volný obláček. Tak to vypadá hotový návazec s nástrahou velikosti XXL. Používání PVAčkových materiálů je při přípravě nástrah pro většinu z nás neodmyslitelnou samozřejmostí. Tondovi se osvědčilo vkládat do PVA pytlíku větší počet bojlí spolu s peletami, což má vzhledem k velikosti lovených ryb své opodstatnění. Odpoledne se začíná zvedat vítr a to sebou automaticky přináší i záběry. To, že je ryba poměrně rychle u břehu, nasvědčuje tomu, že se jedná o jednoho z těch všudy přítomných amurů, jež dorůstají na tomto jezeře také rekordních velikostí. Ale mohou být na druhou stranu velikou překážkou v lovu kaprů, protože návnady vyluxují před tím, než je kapři objeví. Amur dokáže spořádat za den stejné množství potravy, jako váží. Všudy přítomní pastevci jsou zároveň jakousi odbornou porotou a asistují téměř při každém zdolávání. Pro další rybu si Tonda radši jede lodí. Vypadá totiž lépe.
Zdá se, že letošní první dvacítka dobojovala. Ten už ale dal trochu zabrat, co? K večeru vítr ještě zesiluje a tak jsme plni očekávání dnešní noci. Ještě zkontrolovat techniku. Již několik hodin po nahození se i já mohu postavit před kameru. A zanedlouho je v podběráku můj první letošní rumun, odhadem 15 až 16 kg. Nebudu tě díl trápit. Tak plav. V noci se nic dalšího mimořádného nepřihodilo, ale že Tondovi chybí ve stojanu jeden prut, dává tušit, že aniž by nás vzbudil, přece jen záběr měl. A teď tu v prvních ranních paprscích dospává. 22 kilo. Tak to ses teda, příteli, pochlubit moh. Rychle vyvést nástrahu. Odměnou je další kapr, tentokrát špígl řádkáč poledňákový. Ten má všechny předpoklady, že jednou bude plnit rubriky evropských kaprařských žebříčků.
už zapni turbo. Tak čau. Vzhledem k tomu, že jsem měl zatím jenom jeden záběr, se musím chopit iniciativy. A tak připravuji kaprům pochoutky, které mě v minulosti přinesly několik hezkých úlovků. Bojlí na bázi planktonových či rybích mouček, jako například aminobentos, přidám do velkých koulí zhotovených z vnadících směsí, přidám vodu a pořádně promíchám. Kuličky nakrájím na čtvrtky. Potom je v hnětu v jednu velikou pevnou kouli, kterou uplácám kolem olůvka. Několik dalších pak ponořím v blízkosti mých nástrah. Další oblíbenou návnadou, kterou na velkých jezerech rád používám, je tygří ořech. Nechám jej 24 hodin namočený, aby nabobtnal, sliju a nechám oschnout. Nadopuji sladidlem Sweet Dream od Top Secretu a nechám několik hodin zatáhnout, poté vše zasypu Canal Carp, v kterém je také nadrcena spousta oříšků, a nechám na ořechách zaschnout. Ve vodě se pak zvolna drobné partikly uvolňují. Další ořech spolu s nakrájeným bojlí opět vpracuji do veliké koule, opět utemuji kolem olůvka. Po dopadu na dno se pomalu koule rozpadají, čehož si jako první všimnou malí kapři a bílá ryba. Takže by se mohlo zdát, že na velké kapry nic nezbude. Ale oni toto hektické počínání a handrkování o potravu sledují z úctyhodné dálky. A poté, co menší ryby místo opustí, najedou, ale co najdou? Pouze několik bojlí o velikosti 27 mm, které malí kapři nedokázali pozřít. Bojlí umisťuji na PVA šňůrku, aby byla v těsné blízkosti mé nástrahy. Maximálně ale 4 až 6 kuliček, aby se kapr nezasytil. Záběr. Aha, mé koule ze směsi Manic Carp už začaly působit.
uprostřed rozdělané práce. No, ty jsi mě moc nepotěšil. Pěkné torpédo. Další záběr. Já své nástrahy dnes snad ani nevyvezu. Zcela jistě nic neskazíme, když vyjedeme z lodí. Možnost zdolávání z lodě je důležitá hlavně na revírech se spoustou vázek, jako tady na redutě. My potřebujeme dostat rybu mimo vázky, aby mohl souboj pokračovat na volné vodě, jako je tomu i v tomto případě. Naštěstí se mi ale daří kapra z vázky uvolnit. Bohužel ani filmový materiál nedokáže zprostředkovat pocity z tak nádherného souboje, který prožívá lovec. Pozor, mohl by to být také nesmírně bojovný sazan, kterých na jezeře také několik je, anebo kapr kolem 20 kilo. Ten si, pane, bere. Kaštoníku. Very nice food. So, dvacet nemá, ale moc mu nechybí. Tak zase někdy příště.
pupkáči. Konečně. Ještě, že jsem to předsetněním stihl. Máme se dobře. Vesničani nám přejí a rádi se s námi rozdělí i o to málo, co sami mají. Rádi se s námi podělí i o své zkušenosti z lovu ryb. Pravda, na kapry by tato výbava ale nestačila. Jak se zdá, zatím dávají ryby přednost bentosu. To půjde i bez podběráku. Tak plav. Ráno nás opět budí zvuk Tondova karpsondu. Zatím se zdá, že jde vše hladce, nebude tudíž potřeba jít do lodi. Už jen na odpalovce. Další špígl, odhadem 16 až 17 kilo. Ale pěkný vztek. A porota přichází. Zapamatujte si toho muže zcela vpravo. Jeho zkušenosti budou pro mě později velice důležité.
Mohl by být trochu hlubší, ale i tak je to fešák. Další záběr následuje ihned. Marek, Tondův syn, si jede pravděpodobně pro trofejní rybu. Teď nic neuspěchej. Jo, je tam. Hotovo. No, před chvílí ti ještě do smíchu nebylo. Tomu bude zcela jistě slušet titulní strana nějakého rybářského časopisu. Spolu s tímto kaprem se se mnou loučí i Tonda a Marek a já mám před sebou poslední noc. Vychutnávám si nádherný západ slunce a nic nenasvědčuje avizované bouřce. O to větší byla síla, s jakou udeřila. Nejprve ve formě písečné bouře, která celý divak zaplnila prachem a pískem, aby se poté změnila v ničivé tornádo, které si s mým bivakem pohrávalo celou noc jako s pírkem. Já nedělal nic jiného, než jsem se snažil vší silou udržet konstrukci bivaku a zachránit si holý život. To, že byla zničena má veškerá výbava, bylo v tuto chvíli druhořadé. O to delší byl můj spánek, z kterého mě probudil až cinkot procházejícího stáda. Bolelo mě celé tělo a mé nástrahy nemohly být nikde jinde, nežli ve váskách. O to větší bylo moje překvapení, když se ozval píp, který jsem zprvu připisoval zvědavé koze. Píp, tak přece. Pamatujete si na toho pastevce z předešlého dne? Za pochodu mu strkám do ruky kameru a přestože mám co dělat se slušnou rybou, se mu ještě snažím vysvětlit, jak se s ní zachází. A tak chvíli držím já kameru a pastevec můj prut, ale ani jedno není schopen pochopit. Když už si myslím, že pochopil, no, posuďte sami. To bych snad dovedl lépe. Po dalším několikaminutovém kurzu zkoušíme tedy focení. Na bobeček, na bobeček. Tak.
Bohužel v tomto případě nastal střed dvou světů. Ale posuďte sami, takovou rybu přece musím mít na filmovém pásku. Ne, buď tady. Ten konec byl ze všeho nejlepší. Tak děkuji a uvidíme se v říjnu. Rychle se přesouvám na jiný zahraniční revír, kam se naopak ze Španělska přesunul Dok, ale o tom až v druhém dílu. Myšlenky ti hlavou pádí, večer budu ryby brát. Všem tichým bláznům, co jsou jako já, chci jen říct, že rybí svět tu místo má. Věc rybího žití má v sobě každý z nás. Ryba, který život vrátíš, přijde zas. Jste přijeli včera? Včera večer, no. Bylo už něco? Jo, my jsme zaváželi jak dneska ráno. To je jako, to je bylo jako víc co, ono to bylo hodně, jako než jsme našli fleky a to on to, jak jsme to akorát postavili, šli jsme tak, jako ráno mlha, jak jsme zaváželi ještě někdy v 10. Na Lipně ještě v rychlosti navštívím Carp Team Oáza. Ivoš má pro mě pěknou píseň, která doprovází tento pořad. A já zvažuji, že zůstanu se svojí kamerou přes noc. I Carp Team Oáza se už má letos čím pochlubit. K Lipnu mě vážou také pěkné vzpomínky z minulosti a tak jsem zvědav, jestli se jednomu z kolegů podaří ulovit jednoho z těch neuvěřitelně bojovných kaprů, či snad jednoho z těch trofejních, o kterých zde na Lipně kolují různé zvěsti. Bohužel se to tehdy nepodařilo ani nám. Budou mít kolegové víc štěstí? Poslední kontrola. Vše zapnuto. Nepůjdeme spát. Ivoši. Ne, nepůjdeme. Thank you.
Očividně jsem Amura s kamerou natolik vyděsil, že se nakonec i Vošovi vyřízl. A tak se raději potichonku vytratím. Jak jsem se jí zmiňoval, Doc se mezi tím přesunul ze Španělska na jiný revír. A tak spěchám na východ, abych ani zde nic nepropásl. Doc již třetí den poctivě vnadí, ale kromě několika menších kapříků zatím žádný průlom nepřišel. A tak nic nepotvrzuje naše zprávy o tomto revíru. Voda je zde neuvěřitelně průzračná. A tak můžeme pozorovat u břehu setřoucí cejny. A to záběrům od kapra taky moc nepřidá, jak víme z dřívější zkušenosti. Kapři neodmítnou tuto příležitost a radši futrujou jikry, takže je těžké je přemluvit vzít naši nástroj. Krom toho vše nasvědčuje tomu, že pěkně zmoknem. A tak můžu v příštích minutách sbírat další zkušenosti s tornády, uragány a jak se všechny ty bouře jmenují. Z Denda očividně ještě nějaké to tornádíčko potřebuje, aby dohnal moji otřelost. Dalekohledem se ještě radši přesvědčí, jestli je opravdu po všem, a tak stihneme ještě před západem slunce znovu zavést naše nástrahy a přikrmit. Přichází poslední noc před naším odjezdem a tak se zdá, že zůstanou místní kapři, pokud zde opravdu jsou, v utajení. Ani mně se nepodařilo v té průzračné vodě nějakého zahlédnout. Svítilo, pálilo tam buce. Ještě si nestačím sundat neoprén a přichází onen vymodlený záběr. A dokonce to vypadá na slušnou rybu. Přichází má chvíle. Kde jinde, než v této průzračné vodě, bych mohl naplnit svůj plán. Budu ale kaprovi stačit. Překvapení na mé straně. Jakoby mě vůbec nevnímal.
se mi ztratil. Nemůžu se s kaprem měřit a musím se nadechnout. Vida je uhladěný dřív než já. Přijde jedna ryba za celý týden, jindy vůbec žádná. V tomto případě se ale čekání vyplatilo. Posuďte sami. 17,5 kilo. Pravidelná péče o chrup je samozřejmostí a zde přichází dokonce s rukou odborníka. Pojď se rozloučit taky se mnou. Tak díky a ahoj. Renda a Karel tvoří Karp Team Most a na jejich oblíbeném revíru jsme si dali dostaveníčko na podzim. Právě jsou v přípravách kaprům servírovat nějaké dobroty a tak zjišťují, že naše názory a metody jsou si velice blízké. Každý z nás má ale nějakou tu finální fintu, v kterou věří. Je to takový osobní rituál. Pustím ten vzduch, aby ten sáček padal rychleji dolů, protože když tam zůstane ten vzduch, tak to nechce padat dolů a než to spadne dolů do těch 5-6 metrů, tak se to vlastně roztrhne, takže vypustíte vzduch, zatáhnu to. To umotáváš ještě pevačky, ne? Ještě šňůrkou a no je to pevnější trošku a ten háček se z toho nevytrhne, utáhnu to a mu to něco vzalo. Samý, ale já to mám lepší, já to mám nadrcený. Co myslíš, kdo to má lepší? Já? Vždycky 2-3 hrstě tam přihodím. Dám tam trošku kukuřici, většinou je to jenom řepka. Nadrtím tam tu nástrahu, rybu, přidám trošku pelet a zasypu to, já nevím, 1-2 hrstě na to hodím a to by mělo stačit. Na tento revír mají pěkné vzpomínky z loňského roku a podařilo se jim zde ulovit již několik kapitálních kaprů. Zavážka nástrah, v tomto případě jako teamwork,
Výhodou je precizní posazení za pomoci echolotu, našich nástrah na lavici či hranu koryta. Často rozhodující faktor úspěchu. To je ale překvapení. Revír je propojen s jednou velkou řekou. V noci stoupla voda téměř o metr, takže nám skoro vyplavila bivak. Ale ještě větší překvapení je, že zmizela loďka. A největší překvapení bylo, že v ní připlul Franta z CT Morava. Prout ji odnesl na protější břeh a Franta jistý si tučné odměny okamžitě zareagoval. Asi mu vytrávil. Neustálý vývoj nástrah a náčiní je nevysychajícím pramenem odborných diskusí. Tam je vajec, tam dávám, já nevím, třeba jenom 4 vejce na kilo. Jako základní směs je stejná, jo, ale rozpadá se to, to vydrží, já nevím, tak 6 hodin. Bentosová moučka ryby, ta je výborná, jsme si dělali do Maďarska. A propo Maďarsko, jak jste dopadli? Bomba to bylo. Výprava, na kterou jsme se těšili celý rok a měla být vyvrcholením sezóny, skončila málem dřív, než začala. Chtěli jsme chytat v kompletním složení i s Liborem, který letos jinak téměř neměl čas, ale nějak se v Maďarsku popletlo počasí a my málem bruslili. To vypadá jako grónská expedice. Na konci týdne se počasí trochu umoudřilo a tak se přece jen Liborovi pěkný úlovek vydařil. Pouštění v tak průzračné vodě, to je opravdu zážitek. To nemůže Rendu nechat chladným, aby se také nepochlubil svými úlovky, které ji zmínil. Poslední úder ploutví a třeba zas někdy naviděnou.
Ani Karel nechce zůstat pozadu. Co do váhy tomuto kaprovi oproti Rendovýmu něco málo chybí, ale nádherná stavba těla a to zabarvení rozdíl mažou. Podzimní voda se již vyčistila a tak bude opravdovým zážitkem pozorovat tohoto kapra při návratu na svobodu. Je konec října a v Evropě nezbývá mnoho revírů, kde by se dali ještě lovit kapři. Stojíme před rozhodnutím. Francie nebo Rumunsko. Volíme rumunskou radutu. Máme zde ještě nějaký ten účet otevřený. Na jezeře se ještě rychle zastavíme za Jürgenem Beckerem, který toto jezero před lety objevil a stal se zde také mistrem světa v lovu kaprů. Jürgen patří k absolutní světové špičce. Samozřejmě se i my chceme pochlubit úlovky z minulých výprav. Žádné dobré zprávy. Přestože je již téměř listopad, je nezvykle teplo. A tolik rozhodující vítr se ani nehne. Ryby nejdou. Jestli jsme přece jen neměli zvolit Francii, bleskne nám hlavou. Tak, co pak máš zase nového? Hlásit často Jan navijáky, preferujeme stejné značky. Co pak to ale máš za pruty? Můžu? Chubb Powerwave. Anglické. Jsou pěkně tenké. Tak a teď naplno. Carp Talk se nazývá rozhovor mezi kapraři a na přízvuku nezáleží. Doc chce vědět, jestli jsme přece jen neměli zvolit Francii. Na druhém konci Christian Finkelde. Christian patří k nové generaci kaprařů, ale v Evropě si už také vytvořil dobré jméno. Nyní testuje ve Francii nový revír, ale přestože nám s anglickým přítelem Patrickem ukazuje několik pěkných kaprů, zdá se nám, že je to poněkud málo za 3 týdenní pobyt na tomto jezeře. I když na takovouto rybu si člověk rád počká. Francouzský lisec 22,5 kg. Anglie je země, odkud pochází chyť a pust. Tak tedy pěkně po anglicku catch and release. A takto se radují Angličané. Máme tedy co dohánět. Ale s Amury ty pěkné kapry nepřebijem. A tak si alespoň vychutnejte výpady tohoto amura tak, jak se mi podařilo je zachytit pod i nad vodou.
tak rychle plav a vyřiď ostatním, že jste nezvaní hosti k prostřenému stolu. Asi nevyřídil, přichází jeho starší bratr. Na odpalovce nemáš hochu šanci. Když bude každý další mít o kilo navíc a podaří se nám jich 10 za den, stejná sorta. Toto není runway pro letadla, ale naváděcí systém k prutům. Dok totiž několikrát v rozespalosti o tento schod zakopl a málem skončil na mých prutech. Tentokrát jsem ale zaspal já a málem propásl z Děndův nový osobák. Jako loď do přístavu. Dvaadvacet kilo. Tak gratuluji, příteli. Pěkně ti nafackoval. Ale hopla. Na tuto výzvu nacházím odpověď až krán. Taky metrová ryba, ale ne tak hluboká. Přesto tvoří se s Děndovou 22 pěkný double.
ten měl ale naspět. To bych mohl na další záběr dlouho čekat. Nicméně přítomnost traků nasvědčuje tomu, že mé boilí leží v hotpotu. Kdo z koho? Catch and release. Poledňák mi dává další naděje. Jak si asi vede Tonda, který zvolil protější břeh? Jestli pak taky boduje. Dnes to jde jak na provázku. Že by se probudili rumunští titáni? A přichází Seruty. A právě včas přišel sice na pokec, ale veslování mu také sluší. To je požitek. Z toho se jednomu hlava točí. Díky, Toníku. Kilo při 107 centimetrech. Nádherná ryba a nový osobák. I když trochu širší mohl být. Odpoledne začíná foukat vítr směrem k Tondovi, a tak se jedu podívat, jestli to u něj už vypuklo. Saky ve vodě naznačují, že ano. A tak mi Toník v rychlosti ukazuje 15 a 17. Tý se ale moc nechce. Slibné. Tak tedy plav. Tonda nás nalákal, protože víme, co je schopen příznivý vítr na jezeře s rybama udělat. Přes noc sice vítr opět utichl, ale záběry pokračují. A tak našeho rozhodnutí změnit břehy nelitujeme. V ranním slunci do zlatova vybarvená 16. Také pěkné pozlátko.
Blíží se poslední noc naší výpravy a tak vkládám veškeré naděje do lavic v úctyhodné vzdálenosti, odhadem 500, 550 metrů. Dok se spoléhá na první hranu v odhozové vzdálenosti a v naději raketu. Ještě pár kuliček z kobry a rychle do lodi pomoct Tondovi. Nádherná dvacítka v podvečerním slunci. Byla letos poslední? No, něco tam ještě zbylo. Hlavně se moc nevzdalovat od prutu. A opět se zvedá pěkný vítr, který naznačuje, že tato noc bude dlouhá. S tebou bude pěkná fotka, nechceš? No, tak teda ne. Zanedlouho jsou všechny pruty na břehu. Rychle naposledy vyvést a doufat v rybářský zázrak. Tak tedy někdy naschledanou. A věřte, zázraky se dějí. Od prašných ulic, od špinavých zdí, od lidí se zlou tváří mám chuť jít do stínu stromů na břeh, který znám, k řece plný ryb já ve snech víru mám. Je to vášeň, která svádí, která nedá spát, myšlenky ti hlavou pádí, večer budu ryby brát. Všem tichým bláznům, co jsou jako já, chci jen říct, že rybí svět tu místo má. Věc rybího žití má v sobě každý z nás. Ryba, který život vrátíš, přijde zas. Svádí, která nedá spát, myšlenky ti hlavou pádí, večer budu ryby brát. Všem tichým bláznům, co jsou jako já, chci jen říct, že rybí svět tu místo má. Věc rybího žití má v sobě každý z nás. Ryba, který život vrátíš, přijde zas.